Moje jméno je Daniel Hrouzek, pracuji v ShopTetu na pozici Head of Premium Sales. V e-commerce působím už 8. rokem. Mimo jiný jsem se podílel na tvorbě salesového týmu, který dneska čítá přes 20 lidí, působí ve 3 zemích světa. A co asi nejzajímavější, tak jeho rukama prošlo směrem do ShopTetu hrubě přes 10 000 našich zákazníků. Když jsme zhruba před 2,5 lety s Premium začínali, tak jsme si vysnili svého budoucího klienta tak, že je to zákazník, který působí v regionu CEE, má obrat v nějakých stovkách milionů korun, má expanzní plány, a to i směrem na západ, využívá velké množství různých nástrojů, jako jsou různý ERPčka, CRMka, účetní systémy a podobně. Jsou pro ně hodně důležitý automatizovaný procesy. Velká část jeho biznisu je v onlineu, ale už i offlineu. A samozřejmě nakonec je to soustředění se na nějakou brandovou identitu. A ten klient, o kterým mluvím, tak si velmi dobře uvědomuje, že dneska neexistuje a pravděpodobně nikdy v budoucnu ani nebude existovat nástroj, který by úplně ve všem, co on potřebuje, naprosto exceloval. Je připravený těch nástrojů používat víc a co je pro něj důležitý, tak je integrace na jedno místo a ideálně i správa těch nástrojů z jednoho místa. Já vím, že dneska tady nesedí jenom naši zákazníci nebo potenciální zákazníci, sedí tady spousta odborníků na e-commerce, na podnikání online. Já se dneska pokusím vám ukázat, jak můžete být součástí té naší budoucnosti. Provedu vás produktem, možnostma prémiového marketplaceu a dalších možností spolupráce tak, abyste si všichni odnesli nějakou hodnotnou informaci. Možná mi ještě prozraďte, přihlásíte se někdo, jsou tady e-shopaři nějaký přímo mezi váma? Super, to je víc, než jsem čekal. Děkuju. Začne možná příběhem ShopTetu, protože i u nás v ShopTet Premium je ten brand ShopTetu naprosto klíčovou zárukou stability. Dám vám tím nějaký základní kontext a prozradím vám, jaký rozhodnutí stálo za naším raketovým růstem. Asi před 10 lety, když jsme už byli samozřejmě hodně kvalitní platforma, ale pořád jsme byli jenom někdy jedni z několika hráčů na trhu, tak jsme udali rozhodnutí, které nás tehdy stálo část klientů. Nicméně nám umožnilo pro tu zbylou drtivu klientů alokovat veškeré naše zdroje do vývoje té platformy. My jsme tím rozhodnutím bylo zastavení individuálních úprav na e-shopech našich zákazníků. A my jsme tím rozhodnutím obrovsky narostli. Téměř okamžitě jsme se stali jasnou jedničkou na trhu těch malých a středních e-shopů. A v tuhle chvíli obhospodařujeme 25% českého e-commerce obratu, který je asi 250 miliard korun, nebo byl minulý rok. Minulý rok, asi všichni víme, česká e-commerce klesala o 14%. E-shopy nebo obrat e-shopů na ShopTetu proti tomu rostl o 15% meziročně. Zajímavý je, že podíl e-commerce na český maloobchodním obratu je jenom 13%, což znamená jenom jednu věc, a to tu, že ten největší nárůst ještě máme před sebou. No a ShopTet dneska, jak už jsem zmiňoval na začátku, působí ve 3 zemích, v Česku, Slovensku a v Maďarsku. Jsme rozkročeni mezi několika zajímavými projekty, jako je právě ShopTet Premium, ale i ShopTet Pay. Připravujeme spoustu dalšího, ať už ve formě expanze, tak ve formě rozkročení se směrem k dalším zajímavým projektům. Pojďme se teď kouknout, jak se vlastně myšlenka ShopTet Premia zrodila. Prakticky se dá říct, že my jsme čím dál tím víc vnímali obrovský potenciál na trhu s těmi velkými e-shopy,
klienti na jedné straně pociťují ty limity a bariéry těch standardních SaaSových řešení, na druhé straně pak vysokou cenu a poměrně velkou náročnost na realizaci v tom světě custom-made solutions. Myslím, že dneska ani tajemstvím, že kvalitní nebo cena kvalitního custom-made řešení se velmi jednoduše může vyšplhat až k jednotkám milionů nebo do, řádově do milionů korun, přičemž nepočítáme část energii, kterou tím vlastně zákazníci spálí. A za mě obrovskou nevýhodou, kterou si často neuvědomujeme, je doba realizace toho e-shopu, kdy velmi snadno se dostaneme na rok až dva, což jak znamená, jak víme, znamená pro nás pro všechny zase další investice. My jsme v ShopTetu se rozhodli proto vytvořit evoluční produkt s ambicí disruptovat ten CEE region tak, jak se nám to povedlo na tom trhu s malými a velkými, pardon, malými a středními, velkými ještě ne, to teprve přijde. Vlastně tak, jak největší automobilka světa cílí Toyota, cílí na trh s těmi prémiovými vozy se značkou Lexus, tak chceme my vlastně se značkou ShopTet Premium cílit na ten trh s těmi velkými e-shopy. My hodláme, nebo ShopTet Premium vlastně kloubí to nejlepší z obou dvou světů. Z toho SaaSového světa je to samozřejmě jednoduchost, přivětivý náklady a rychlost realizace. A na druhé straně jsme schopni uspokojit i nestandardní požadavky zákazníka, který doteď volil to drahý custom-made řešení, což nejčastěji zbývá nějaká potřeba individuálního vzhledu a nebo špičkový napojení na nějaký externí služby a nástroje či specifické funkce, jako jsou různý konfigurátory a podobně. ShopTet Premium už není úplný nováček na trhu. My jsme tady, jak už jsem říkal, 2,5 roku. V tuhle chvíli na té naší platformě běží přes 230, já myslím, že dneska už 250 poměrně velkých projektů s obraty minimálně v desítkách milionů korun ročně. Náš nejrozkrošenější zákazník má víc než 22 jazykových mutací a poměrně velký úspěch je meziroční růst obratu na ShopTet Premium o víc než 50%. Pojďme mrknout na produkt jako takový. My jsme za poslední rok ušli poměrně velký kus cesty. Z těch nejzásadnějších věcí bych vypíchl velmi výrazný rozšíření API, co je pro nás klíčovou věcí. Za mě možná nejdůležitější věc, dedikovaný hardware, migrace všech prémiových projektů na vlastní sila a zrod a realizace myšlenky Premium Addons Marketplaceu. K čemu se ještě dostanu v detailu. Dneska bych velmi rád promluvil o našem asi nejzajímavějším příběhu, nebo jednom z nejzajímavějších zákaznických příběhů, a tím je Rituals. Rituals totiž ještě relativně nedávno běželo na té naší standardní ShopTetí platformě, ale jak rostly, tak samozřejmě celkem přirozeně se ty jejich nároky zvyšovaly a my jsme je nebyli úplně schopni uspokojit. Přišla doba, kdy dostali nějakou nabídku od konkurence a rozhodli se odejít. Upřímně, z mýho úhlu pohledu si myslím, že to nebylo úplně šťastné řešení. Já nevím, jestli někdo z vás třeba pravidelně už nějakou dobu nakupuje na e-shopu Rituals. Jeden, druhej, super. Pro mě Rituals byl vždycky docela love brand, nakupuju tam už roky a vlastně vím, že tím přechodem něco málo ten zákazník získal, ale spoustu toho ztratil. Konkrétně si vybavuju, že prakticky nemožný bylo nakoupit na mobilním zařízení. Nicméně, jak se Rituals posouvali, pak jsme se posouvali i my v ShopTetu. Mezičasem jsme přišli právě ze ShopTet Premium a dneska jsem hrozně rád, že můžu říct, že to cirka půl roku zpátky, kdy došlo k opětovému spuštění e-shopu Rituals na ShopTetu, konkrétně samozřejmě na ShopTet Premium.
Dneska aktuálně Rituals vypadá takto. Je pro ně velmi důležitý design. Ty hlavní grafické prvky jsou ty jejich videosmyčky, nicméně mají naintegrovaný, mají velmi dobrou integraci, dělanou na míru na ERP Ventus. A tak stejně jsou vlastně rozkročení mezi Českem a Slovenskem. Já bych tady rád ještě vypíchl, koukám mezi vás, že tuhle realizaci vlastně, nebo implementaci ShopTet Premium měl na starosti náš partner Miranda Media. Teď v rychlosti nevidím, jestli tady někdo sedí, ale mají tady stánek, tak se klidně za nima zastavte. Takže díky za spolupráci, je to skvěle odvedená práce. Z mýho úhlu pohledu, ten produkt Premia tvoří asi 6 částí. Ta nejzásadnější pravděpodobně z nich je privátní API, díky kterému naši klienti zvládají individualizované integrace úplně sami a díky kterému jsme schopni tvořit různé zajímavé featurey, jako jsou například různé konfigurátory a různé vizualizace. Jednu hodně povedenou vizualizaci produktových kategorií můžeme vidět tady na e-shopu HPM Tech. Zajímavý konfigurátor zase tady u klienta Seduce. Ten konfigurátor je hodně specifický v tom, že v rámci jedné konkrétní konfigurace je schopný obsáhnout i několik tisíc variant, přičemž zahrnuje detailní informace, jako například obrázky nebo detaily o materiálech a podobně. Další zajímavá feature je automatické plnění crowdfundingových plánů na základě nějakého počtu objednávek, nebo třeba funkce rezervace zboží na prodejně, kterou samozřejmě ocení úplně každý zákazník, který má jakoukoliv fyzickou prodejnu, a nakonec třeba funkce předplatného, která velmi výrazně umožňuje nebo ulehčuje, zjednodušuje opakované platby a objednávky. Další klíčový bod Premia je možnost tvorby plně customizovatelného designu. Právě díky této funkci, této možnosti u nás může mít e-shop už zmiňovaný Rituals, pro které je naprosto klíčové mít jakoukoliv možnost nastavit si ten frontend. Ale zároveň je to třeba další klient, pro kterýho je důležitý design, a to je Angry Birds. Jedná se o lifestyleovou značku, takže ten design musí být ultimátní. Kromě toho, ale vidíte, že Angry Birds aktuálně působí v Česku, Slovensku, v Polsku a mají ještě mutaci pro celou Evropskou unii, což znamená, že ShopTet Premium je velmi vhodný nástroj i pro expanze do zahraničí. U nás ShopTetu, když se řekne expanze, tak si nikdo nevybaví nikoho jiného než Kulinu. Kulina je právě ten nejrozkročenější zákazník. V tuhle chvíli má 22 plus jazykových mutací a v průběhu nějakých dalších měsíců se chystá spouštět dalších 10. Další nepopiratelná výhoda Premia je prémiová péče, což v našem podání znamená to, že náš klient na Premium má po celou dobu v jakékoliv fázi, ať už v té akviziční, ve fázi onboardingu, nebo pak v tom ostrém fungování dedikovaného vždycky jednoho člověka na naší straně, který jako individuálně stará, což samozřejmě je úplně jiný level supportu oproti takovému tomu standardu trhu, kdy se na vás tak nějak jakoby střídá celý ten supportní tým. Tohle si u nás zákazníci opravdu hodně pochvalují, o čem svědčí těch 95%, který pravidelně náš care dostává zákazníci ve dotaznicích o zákaznické spokojenosti.
Jak už jsem říkal, jedna z těch největších novinek posledního roku je převod nebo migrace všech prémiových projektů na dedikovaná sila. Z našeho měření před a po vychází nebo vyplývá, že tím přechodem jsme zvýšili rychlost webů našich zákazníků o 35%, což je opravdu velký krok vpřed. No a ten šestý bod je vlastně marketplace pro premium add-ons. Spustili jsme ho začátkem tohoto měsíce a chceme, aby klientům přinesl další výrazný snížení bariér vstupu na ShopTet, na ShopTet Premium a výrazně vyšší míru jednoduchosti. On bude totiž obsahovat už připravené integrace na různé nástroje a tooly, které jsou pro segment tady těch velkých e-shopů typické a zároveň ta implementace už možná na prémiu dneska je, ale samozřejmě stojí nějaký čas a nějaké peníze, což tímhle eliminujeme. Tady je příklad prvních asi pěti služeb, který nabízí nějakou specifickou funkci pro naše prémiové klienty, nicméně v nejbližších dnech bude se tato skupina add-onů rozšiřovat, protože máme v plánu celkově ty prémiové doplňky hodně rozvíjet. Jak už jsem říkal v průběhu prezentace, tak jen ty finanční náklady na custom-made řešení můžou být mnohdy obrovské. Já jsem tady nachystal nějakou tabulku, kde nahoře vidíte cirka cenu implementace ShopTet Premia, dole zhruba náklady na nějaký custom-made řešení. Vidíte, že se bavíme od zhruba 30%, přičemž bych ještě jednou rád vypíchl tu průměrnou dobu implementace, protože oproti tomu řešení na míru průměrná doba implementace ShopTet Premia je v tuhle tu chvíli 3,6 měsíce a to je něco neskutečného. Já si myslím, že všechny určitě zajímá cena ShopTet Premia a jak vidíte, já tady budu hodně stručný, protože i cena je u nás v tomhle segmentu už něco jako individuálnějšího, tím pádem je dobrý vědět, že vždycky začíná na 12 tisících korunách měsíčně. Základní myšlenka dnešního dne, ShopTet Premium odbourává limity a umožňuje růst za cenu blížící se SaaSovému řešení. Já jsem se na začátku ptal, kdo jsou tady e-shopaři. A teď by mě možná zajímalo, jestli jsou tady nějaký naši partneři, agentury. Super, zdravíčko. Jak jsem říkal na začátku, řekneme si i pár slov o tom, jak můžete být součástí tady té budoucnosti, i pokud nejste náš potenciální nebo stávající zákazník. Spolupráce s těmi nejlepšími na trhu je totiž pro nás naprosto elementární, totiž naším cílem je tvořit výrazně víc těch příběhů stejných, jako já ten příběh Rituals. Možnosti spolupráce jsou v tuhletu chvíli prakticky tři možné. První je být součástí našeho marketplaceu s vlastní službou. Druhá, asi ta nejužší, je samozřejmě možnost pomáhat nám implementovat ShopTet Premium našim zákazníkům. A třetí je možnost spolupracovat s náma v rámci našeho prémiového affiliate. Ta první varianta, už několika zmiňovaný prémiový marketplace, měli byste být jeho součástí, protože pak budete blíž velké skupině velkých zákazníků, snížíte tím vstupní bariéru na svůj produkt a zákazníci se o vás dozví a pak bude pro ně výrazně snažší se pro tu vaši službu rozhodnout. Ta nejlepší možnost spolupráce je stát se naším implementačním partnerem. Ty my si dneska velmi pečlivě vybíráme, jak už jsem tady zmiňoval, tak jeden z našich partnerů má na starosti právě ten e-shop Rituals, ale spolupracujeme třeba i s Mime Digital nebo agenturou Able a se spoustou dalších. No a na závěr, a ne úplně v poslední řadě, je možnost prémiového affiliate, nicméně z mýho úhlu pohledu by vaší motivací mělo být možnost doručení špičkového produktu svýmu zákazníkovi,
protože určitě mi dáte za pravdu, že když řeknu, že stavět špičkový marketing na špatném e-shopu je tak trochu ztráta času. Nakonec se ještě mrkněme malinko dopředu a tohle je naše produktová vize prémia příštích let. Sofa pro ještě lepší custom design, špičková multiadministrace pro ještě lepší nebo jednodušší expanze na zahraniční trhy, nebo třeba nový produktový katalog, který umožní například mnohem lepší, jednodušší a rychlejší filtrování napříč produkty. Já jsem na začátku říkal, že jsme si nějak vysnili našeho klienta, když jsme do ShopTed Premia šli, a dneska jsem hrozně rád, že můžu říct, že v podstatě jsme tam, kde jsme chtěli být až za pár let. Díky moc za váš čas, díky, že jste se zastavili. Máme tamhle ten velký nepřehlédnutelný stánek. A když se za náma nebudete stavovat kvůli prémiu, tak se stavte kvůli kávě. Máme tam stánek z Rebel Beanu, tak minimálně to za to stojí. Tak jo, díky, hezký den, užijte si to dneska.